Zdravím všechny diváky, mé jméno je Flight a vítám vás u dalšího videa, tentokrát ze hry Guardians of Middle-earth, což toto je hra, na kterou jsem se opravdu velmi těšil. Předtím, než jsem si ji koupil, fakt jsem se na ní těšil. Nekoukal jsem na žádný videa, což byla asi chyba. Ale strašně ta hra mi připadala, že by mohla být úplně skvělá, což bohužel potom, když jsem si ji koupil, mi zase tak skvělá nepřišla. A v kostce, o co jde, je to vlastně MOBA hra, takže něco jako LOLko nebo Dota. A akorát je to z prostředí vlastně Lord of the Rings, což to mi přišlo jako skvělý nápad a že ta hra mohla mít velký potenciál, který podle mě nevyužila. Když bych to tak prohlídl, vidíte, tady jsem jenom rank 1, málo expů, hrál jsem jenom jednu hru proti botům a tutoriál, tady máme nějaký staty a takové věci. A tady je inventory, což je tady hodně velký počet šampionů. Všichni vlastně z Lord of the Rings. Nebo vlastně z Hobbita. A nevím, to se když tak, kdybyste chtěli, mohl bych udělat nějakou ukázku šampionů. Akorát jsem teda nezjistil, jak si vybrat různý šampiony, protože to asi s tréninkem proti botům nejde. Tam můžete hrát nejspíš jenom za Gandalfa, což je velká škoda. Protože žádný z těchto modů z hráči si nezahrajete, protože tuto hru absolutně nikdo nehraje. Čekal jsem 10 minut a nenašlo mi to ani jednoho hráče, se kterým bych mohl hrát co-op proti botům, což mě v celku naštvalo a myslím si, že této hře hodně ubírá. Takže abych vám ukázal nějak, jak to vypadá, tak si pustíme trénink vlastně proti botům. To načítání není zas tak dlouhý, ale tak to by ani zas tak nevadilo. Teď si nejsem, jestli si to nebude řvát. Já to radši stlumím. Settings. Jo, jasný. Voice volume jsem nesnížil. Tak, už by to mělo být slumený a to se mi teda v celku líbí, že na začátku této hry se vlastně na nic nečeká a hned se hraje. Toto jsou vlastně takový healovací rostlinky a tohle jsou naši minioni. Vlastně v této hře nejsou žádné goldy ani žádný shop, tady se vlastně nenakupuje, jsou tady jenom levely a vaše skilly. A tady dáme nějaký začáteční fight. No, tak nic. A zde máte věže a zde je něco jako inhibitor v LOLku, kdybych to měl přirovnat. A tam si můžete na svém větším levelu vylepšit své miniony. A ještě si to slumím, protože teď to nějak zakřičelo, ale nevím. Ježiš, co to je? Ono to nejde snížit. Teď se to snížilo až moc? Dobře. Dobrý. Jak jste mohli vidět, dali jsme si tady kill, což bylo hodně jednoduchý. Já prakticky ani pořádně nevím, jak se ta hra ovládá, jenom mačkám tlačítka. A zdá se mi, že ty spely nějak řvou. Ale snad to nebude nějaký velký problém. A vlastně tady v této hře nemusíte lázditovat, jako třeba v Dotě nebo v LOLku. A tady dostáváte expy vlastně, i když to nedorazíte ty miniony vy, což je takový, což daleko tu hru usnadňuje a nelíbí se mi to moc. Jinak ovládání je naprosto hrozný, bych řekl, špatně se ty spely používají, je to takový, že než jsem poprvé vůbec přišel jak použít všechny spely, tak jsem tady nad tím strávil asi 2 minuty na spavnu a prostě ten range. Není nikde zobrazený range, což je taky špatný. A je to takový v celku, takový celý nedodělaný. Myslím si, že ty itemy, že nemůžete rakovat itemy a takové věci, tak to tomu strašně ubírá a že i lázity nic nedělají. A navíc, jak jste mohli vidět, ten můj damage jedním spelem je tak strašně velký, že nemusím používat ani žádný další. To nevím, jestli to tak je jenom u Gandalfa, nebo tak to je to. Nebo že to je jenom protože hraju proti botům. Třeba proti hráčům je to jinačí, ale tuto hru si prakticky proti hráčům nezahrajete. Jinak, co bych řekl ke Gandalfovým spellům, tak
Vlastně Ečko, to když jsem poblíž někoho, tak někoho vlastně stunu a dám mu ten velký damage. Teď to vykastím na tohoto. Včko je plošnej, že to dává okolo, a Qčko je, to dává shield, který absorbuje nějaký damage. Jeho pasivka je, že dostávám ability power. Asi? Ježiš, jsem se to nějak zakecal. Dostávám nějaký armory, takže dostávám menší damage. A dostávám ability power, což ani nevím, jestli se tady dá někde zobrazit ability power, nebo... Což je takový divný, když se tady vlastně hned dá nakupovat. Pak tady mám ještě na Ačku mám Smite, což to můžu použít do tady těch... nevím, jestli to teďka půjde kliknout na mapě, jo. Ale asi je tady neuvidím. Tady jsou vlastně jungle campy a Smite můžu použít na jungle campy, ale i na enemy hráče. Zkusím zabít tady jeden jungle camp. Jo, asi to půjde. Teď jsem použil i ten Smite. On vypadá trošku jako v lolku. Tak, zabil jsem jungle camp a taky to bylo v celku dost jednoduchý, vlastně nic mi neubral. Ta hra, nevím, jestli to je tím, že hraju proti botům, ale, nebo jakože ten trénink proti botům, ale je to fakt strašně jednoduchý, je to takový divný, no. Kdyby ty spy nebyly tak strašně silný, tak by to vlastně neměli jste šanci vyhrát, protože to míření a celkově ty range spellů jsou strašně divný. Nevím, jestli to je u jiných šampionů jiný, nebo jestli to je jiný ve hře proti hráčům, ale hru proti hráčům si prostě nespustíte. A teď něco jsem udělal. Dobrý, no. Tady to tam mluvím, že já jsem jako kdyby chtěl použít spell, ale on mi nějak se nepoužil a pak jsem nic už neudělal. Teď nevím, proč mi už mi šel použít. Teď jsem vyvolal vlastně svoji ultinu, což jsou takové rakety, které dávají plošný damage. Ale taky je to strašně OP, abych řekl pravdu, jako. A to Fčko taky dává plošný damage, ale ono to dává... Je tady zobrazený, že to dává jenom takto okolo mě, ale dává to snad úplně všude, po celé mapě, nebo já nevím, jak to, že to vždycky dorazím. Vidíte, teď můžete vidět, že ten plošný damage mu to dává fakt strašný. A co je další nevýhoda této hry, takže tady není mana ani nic podobného maně. Takže vlastně si spamujete spely jak chcete. Což není zrovna geniální. Přijde mi to, fakt nevím, jestli to je jiný proti hráčům, ale je to, nevím, vůbec se mi ta hra nelíbí. Ten původní dojem, jakože ten nápad vůbec té hry, ten mi přišel strašně geniální, ale přijde mi, že to je strašně nevyužitý potenciál, který ta hra má. Chtěl jsem právě, že předtím, než jsem si tu hru koupil, tak jsem vlastně o ní skoro nic nevěděl, až když chtěl jsem si to nechat až prostě na to první zahrátí. Tak jsem si to zahrál a chtěl jsem prostě nějak tu hru začít víc hrávat, natáčet z ní víc videí. Ale to se asi nestane, protože proti hráčům se tu prakticky hrát nedá. Nebo byste museli čekat tak půl hodiny. A proti botům je to vážně jakože nuda. Jinak teď se mohli vidět, že ten bot doběhl až někam sem. Oni jsou strašně hloupí tady. To je taky nedodělaná věc, tady ti boti. Víte, teď jsem udělal praktický IKčko. Je to fakt špatně využitý potenciál té hry. Kdybych měl takto říct, tak bych vám hru určitě nedoporučil ke koupi. Podle mě zatím ta hra nemá co nabídnout. Já ji teda nemám, jako kdyby neplatil jsem ji, koupil jsem si přes Tremor Games. Takže byla prakticky zadarmo a to je jediný štěstí. A fakt jinak bych strašně nadával, že jsem utratil ty peníze. Teď si neuvědomuju, kolik hra stojí, ale myslím, že to není úplně málo.
A teď jsem asi zhruba pochopil, co dělá moje Včko. Já myslím, že to hodí na zem něco, ono to okolo mě vykástí něco ve stylu nějakého štítu a to dává damage za sekundu. Vůbec nevím, jestli mě bude slyšet dobře přes ty spely používající a přes tady ty zvuky, ale nevím. Nejde tam nikde už zvolit nic na slumení, tak nevím, jak to slumit. Tak to, teď jsem dal tab vlastně a můžete se podívat na moje skóre. Tedy nikdo z botů si vlastně nedal kill, jedině já mám killy. A když vezmu enemy boty, tak nejmenší je 3, u nás je nejmenší 6, já jsem 9. Takže je to fakt takový, nevím, fakt strašně jednoduchý. Mohli by si s tím trošku vyhrát, aspoň jako třeba v LoLku, tam jsou ti boti udělaný v celku dobře. Nejsou tam teda nic moc, ale pořád je to lepší než tady. Ten strašný damage, to je prostě... Strašně divně je to udělaný. Teď jsem tady v klidu... tak teď jsem umřel. To jsem přesně v plánu neměl, ale tak stane se. Vidíte, teď jsem tady hodinu tankoval věžku a prostě nic se mi nestalo. Všechny dávám na 1 ránu a takhle to nějak vypadá, když umřete. Akorát tady vám to odpočítává čas a nejspíše se spávneme někde zde. Já vám ukážu, jak... Fakt nevím, jestli mě bude slyšet přes tady ty zvuky, ale tak... Snad to nějak vadit nebude a teď vám ukážu, jak se vlastně vylepšují jednotky. Já si dojdu k té své lince a vylepším si jednotky na svoji lince. A je tady vylepšení za... Vlastně... Jsou tady 4 vylepšení. Můžu si vylepšit tady vlastně Barracks, Stables, Stronghold, Blacksmith, s tím, že Barracks mi přidává nějaký silnější soldiery a můžu to použít ten upgrade od levelu, myslím, že 6. Tak ho vylepším a vlastně tady se začnou spawnovat jináčí minioni. A zde použiju ten Stables, ať mi to udělá jezdce na koních. A vlastně jdou vylepšovat i věže. A tady je zase několik upgradeů s tím, že tento nějak střílí rychleji, nevím, v tom jsem se nějak nehrabal. Ale tady to vylepšování těch minionů, to se mi fakt strašně líbí, to je na této hře originální a prostě dobrý. Vidíte, teďka tady místo normálních, by tady jezdí jezdci na koních. A vlastně teď tady nejdou vidět ti normální, ale ti normální mají normálně meč a štít, myslím, nebo jenom meč a ti to mají vlastně halapartnu. Teď tady se mnou běží, teď se nejsem jistý, jestli Bilbo nebo Frodo. A toto jsou vlastně, to jste asi poznali, že to je vlastně jako kdyby dobro proti zlu, lidi proti skřetům, nebo lidi a trpaslíci. A vlastně takto proti sebe bojují tyto 2 strany. Teď tady běhají jak blbci a mě to nějak nedaří se dohnat. Teď ho... No, zase jsem mu dal praktický instant kill. Dobrý, tak tohle jsem přežil. A ještě bych vám mohl ukázat ty healy. Jo, přesně tady. Jo, a ještě toto jsem zapomněl ukázat. Vidíte, teď mě to healnulo ten lístek. Toto je vlastně něco na způsob oltáře, který když zaberete, tak dostanete nějak silnější minion. Ne, teď si vůbec nejsem jistý, co to dělá, ale říkají to v tutoriálu. Já jsem to nějak moc nečetl. Právě se zabil Jungle Camp. Taky na 1 ránu. Wow. Tohle byl hodně pěkný drak. Jako grafika této hry i spely takto jsou dobrý, ale ovládání a všechno ostatní špatný. Tak za tu koupi to nestojí ta hra, což mě v celku dost mrzí, když jsem si ji koupil. A
Myslím, že kdyby hru udělali free to play, tak by udělali daleko lépe a hrál by to aspoň někdo a dalo by se to hrát proti hráčům. Tak to si proti hráčům nezahrajete a proti botům není žádný zážitek, je to vlastně úplně na nic. Jo, tady můžeme zničit vlastně tady ten oltáře se vylepšujou ti minioni nepřátelů. A teď si nejsem jistý, jestli se nám začnou spávnovat ještě víc jich, nebo nepřátelům se přestanou spávnovat. Tak jo, ale teďka jsem si dal vlastně před chvilkou 2 killy po sobě, ale není tady asi nic na způsob double killu. Nebo těch multikillů jako třeba v LOLku. Hodně to budu přirovnávat nejspíš, nebo přirovnávám hru k LOLku, protože LOLko právě že hraju a třeba Dotu jsem zkoušel, ale vůbec mě to nebavilo. Nebo takto, jako Dotu 1 na Warcraftu 3, tu jsem zkoušel, ale to buildění itemů je tam fakt na mě moc složitý nebo složitý, je to tam prostě takový nepřehledný. Člověk si to asi musí nějakou chvilku učit. A navíc, když jsem ještě dřív hrával Warcrafta, tak jsem byl docela malej. A Dota 2 mě taky nějak nebaví. No, když už hrajete 2 roky LOLko, tak nebo 3, tak už nechcete přecházet na jináčí hru. Zatím to vypadá, že s enemy botama amen. Protože za chvilku to půjdu a pušnu nějak více. Tady se fightí, tak ho tady stuneme. Nebo mu dáme rovnou instant kill. Vyvoláme své rachejtle. A tím ho dorazíme. Jinak, kdybyste chtěli, můžete mi napsat do komentářů, jak jsem se již zmiňoval, hru jsem si nekupoval za reálné peníze. Ale koupil jsem si ji díky webu Tremor Games. Tak kdybyste chtěli, můžu vám udělat video informační, jak to vlastně na webu Tremor Games funguje a jak se tam dají vlastně získat hry prakticky zadarmo. Tak a toto je něco jako, kdybych to měl přirovnat k LOLku, tak Nexus, a když to zničí ten tým, tak vyhraje. Teď se to trošku seklo. A tu nějaký epický výbuch a zobrazí se tabulka Victories s prstenem za sebou. Jak vidíte, jako pěkný skóre 21-1-5. Jako je pravda, že to je proti botům. Rád bych vám ukázal hru proti normálním hráčům, ale vážně nic to, nevím, nebo nic. Ještě nikdy se mi nestalo, že by mi tam naskočilo, to můžu ukázat. Tady máte vlastně počet, co potřebujete, já jsem ten jeden a potřebuju dalších 9 hráčů. A nikdy se mi nestalo, že by tam naskočilo 2 nebo tak, to jsem čekal třeba i 15 minut. Což této hře hodně ubírá. A je to vlastně jeden z největších problémů prostě této hry, že ji nikdo nehraje. Což ta hra si, nebo celkově Guardians of Middle-earth si moc nezaslouží zatím, aby ho někdo hrál. Ne, rozhodně, když je takto placená, nebo když je to tak placený a tak no. Kdyby to bylo free, tak to podle mě zahraje víc lidí, ale tak to nikdo nehraje. Což je velká škoda. Jinak já se s vámi loučím. Doufám, že se vám toto video líbilo. Když tak můžete mi napsat do komentářů, nebo tak, kdybyste měli nějakou otázku ohledně hry Guardians of Middle-earth, nebo třeba ohledně toho webu Tremor Games, kdybyste chtěli třeba ten návod, jak se prostě na té stránce orientovat, co tam, jak můžete získat ty hry zadarmo, tak mi rozhodně napište do komentářů nebo zprávu na YouTube a zdarec.